Tak já vás vítám opět na vlčnovském webu a opět se podíváme k zápasu Uherský Brod Vlčnov. Dneska se podíváme na partii Ondrušek Urubčík a opět tam občas zapnu nějaké hlášky z YouTube. Takže jdeme se podívat k partii. Oba dva hráči hrajou takovou antiruskou variantu. Dalo by se říct, že po zahájení, po C4, kdy oba dva hráli antiruskou, tak střelec E7 nehraje, jezdec D7 nehraje, na C7 nehraje, na C8 nehraje a najednou ten bílý stojí jasně líp. A proto zapneme si první video. Jasně, kde udělali soudruzi špatný tah? Prostě jdeme dál. F5 je takový aktivní tah. F5 vyšlo 5, střelec D3 vyšlo 8, dáma C2. Dokončuje se vývín, stále tomu černému nehrajou žádné lehké figury a vyška na H8. Takže je tam ta pěkná výhoda. Střelec F6 dává do hry figurku. G4, takové odvážný. Nejsem si jistý, že mám správně postavenou šachovnici, protože ty tahy po Ondruškovi na to, jak je vynikající hráč, tak tyho partiáře jsou fakt strašný. Zapneme si další YouTube hlášku. Hliník. Já jsem chtěl říct a přesvědčíme se, jestli máme správně postavenou šachovnici. Možná jo, možná ne. Ale jestli ano, tak tady po tomhle tom ten černý stojí překrásně. A jestli ne, tak prostě já se omlouvám, je to obtížný. Ale jdeme dál. To není ten důvod, že proč se díváme na partii. Je zase nějaká šance, jestli to tak stojí, tak po E4. Opět černý stojí na výhru. Dejme tomu, že to až někam sem tak stálo. Není tak zásadní, co bude dál, jakože co bude za chviličku. Je zde z G4 a teď to přichází. Stav zápasu je pro nás nepříznivý. Soupeř obětuje figuru. Dohráváme poslední dvě partie, kde Milan Flekač má 3 lehké figury za rámu a není to vůbec jasný. A tady černý obětuje figuru. Vypadá to nebezpečně a nabízí remis. Nebereme. Nabízí remis po druhé a nebereme. Prostě to je známka, že chceme hrát na výhru, chceme hrát o šanci, servát o postup a víme, že máme tu šanci. Z F4, F4, H2, z F5. Až někam sem se to stálo. Nějak tak to stojí. Prostě najednou máme figuru víc, černý má malinko útok, ale po věžbě 1 měním figurku. A po dáma E4 prostě bílý je vyhraný. Kdo bych řekl, že dáma E4 je to překrásný se dívat, protože když půjdu zpátky tady k té pozici, kdy po dáma G4 to vypadá, že tento král to prostě nerozdýchá, hrozí SG3, dáma F3, je tam toho strašně moc těch obětí a kdy prostě skoro všichni mi vzali jako remizu, protože to nejde dobře spočítat. Tak já jenom můžu zapnout hlášku. Jste se zase kochat, že jo, pane? Prostě je to překrásné se dívat na party, kdy chceme hrát čachy, nebojíme se rizika a ten, kdo se nebojí, tomu to vychází. Protože dostaneme se do pozice, po dáma E4 je to figura víc, i po G5 jsou tam malé komplikace, zbavíme se jedné figury.
Možná jde jezdec e6 na výhru, i dáma e6, věž h5, dáma e6. Bezpečně vyhrává i střelec b2, protože pak je střelec d4. A dáma e6. Platí poučka, když máme víc materiálu, měníme. Ještě to vypadá jako, že by nám dáma mohla utíct, ale šach a neuteče. Jenom jsem chtěl říct, že v tomto okamžiku někdy Milan vyhrál a stav je zápasu 3,5-3,5. Je to pěkné se dívat, že tato partie vyhrává zápas. Už dál to nevím, jak to bylo. Jenom vím, že tady tohoto je vyhraný a náš hráč vyhrál. Jsem strašně rád, že to náš hráč vyhrál, protože vím, že před zápasem byl strašně nervózní. Prostě říkal, že na to nemá nervy, aby hrál takové zápasy, že to nezvládne, že to nedokáže. A já bych jako řekl, že to dokázal. A i díky němu jsme zápas vyhráli. A já jsem na to strašně rád. Tak, to bylo dneska všechno. Přeju všem překrásný den. A ten, kdo má rád vlčnovský šach, tak ať tu partii přehraje ještě jednou. Tak naschle.